To nám ta strašidelná bažantnice letos pěkně začíná. Ztratila se tady redaktorka naší televize, tak ji musíme jít hledat. Můžete běžet. Dobrý den. Jo. A půl čtvrtý. Tak pojď, dáme na to. Vlku, přiznej se, že jsi sežral redaktorku naší televize. Ne, já žeru jenom babičky a karkulky. Tak to máš. Redaktorky mě nechutnají. Tak to máš štěstí, my ji hledáme. Tady není, tady ne. Ten nemá hlavu, toho se ptát nebudem. Dejte si ty brejle, ať mě netlačí v žaludku, já si do vás kousnu trošku, jo. Baba stará, kosti tvrdý, nic nebude. Za příštěrou ošklivou. Tyhle ty příšery jsou až nahoře. Tady jsou jenom strašidelný bytosti. Kámoška, v tom případě ano. Tady mám svýho Ferdu. A ten je strašně hodnej, víte? A jste si tady namalovala takovýhle nesmysly. Pavouci s růžovýma rukama jsou jedině ty nejhodnější. A žerou ty, co takhle nosí tyhle ty pití, protože nám je strašný vedro. Brekeke, dejte rušičku, lidičky, dejte. Pojďte se projít po našem koberečku. Tady vzít tu kouli. Kouli rozvázat, prosím, kluci. Ahoj. A už leze. Čau. Kryto. Samý pod. Ne, to ne. Děvčata, kamarádky, konečně jsem vás našla, ahoj! Děvčata! Dětičko, kde se tady bereš? Já jsem tě tak dlouho hledala. A já zase hledám naši redaktorku. No jo, tak je zmizela. v pekle. Ona bude v pekle. Že by ji tam zavřeli do kotle. To je možné. Mají tam bar, já jsem to viděla. Tak to bude tam. To bude tam. Tak chlapci, mám čerstvě rozestáno. Pojď, tam pojď. Čekám na ty odvážlivce. Nikdo nemůže zůstat na suchu. Ani. Kolegínko, dej si záležet. No ta je teda. Tak To byla krásný. A nemej.
Osolte se mi tam, vy se mi nesolíte! Tam hladovi. Napravo nebo doleva? Rovně, k měřáku. Změříme, zvážíme, sežereme. Panáčku, ty mě seš podezřelej. Přiznej se, že sežral naši redaktorku. Sežral. Nejdřív jsme ji změřili, pak jsme ji zvážili, pak jsme ji naporcovali a museli jsme ji ještě teda dosolit. Oni se málo solej dneska. Oni si myslí, že když jsou spocený, že to stačí, ale ono to nestačí. To se musí prostě dochutit. Tak další na řadu, ale stůjte tam. Německý turista. Je dobrý, víš? To je dobře, to chutná. Stál! Ke stolu! Čekaj! Jo, to bude dobrá polívčička, tak to je na bonbon. Prosím vás, pěkně, nemáte telefon, zavolejte do Prahy Vojtovi Náprskovi. Ať si pro mě pošle. A našim doholit. Tak co pak to je za princezna? Neříkej, že jsi Eliška. Tady chodí samý napravený duše. Nějaká čarodějnice tady je. Napravená čarodějnice přišla. Tak se obrátíme k vyšším mocnostem. Hledáme naši redaktorku, ona se tady někde ztratila. Vy z těch nebes byste to mohli vidět z té výše. Nevíte, kde ta holka chudák je? Mě seslali z nebes na zem, protože jsem byl neposlušný anděl. Proto tolik nevidím, protože jsem na zemi. A jak vypadala vaše paní redaktorka? No krasavice, jak jinak? Jako vy, jo? No minimálně. Tak takovou jsem tady ještě neviděl. A věška, to nikoho nedám. Červenáček? Panáčkové, nejste vy z finančáku? Nejsem z finančáku. Fuj, to jsem si ulehl. Máte peníze? Ale Kopretinko, pojď s náma. Jaká Kopretinko? To mě ještě za 326 let nikdo neřekl takovouhle urážku, Kopretinko. To je jedno. Kolik máš dioptrií? No, ještě mám silný oči. Vaříš dobře. Neviděl jsem. Já nesli. Tak redaktorku jsme nenašli, ale mně se to moc líbilo. Prostě je pryč, takže za rok, nashledanou.